Počátky té doby leží v meze legend. Antika dávno zmizela v prachu a potomci barbarů, kteří ji pohřbili, v krvavých zmatcích začali budovat nový svět, středověkou Evropu. Za patetických výkřiků o cti a právu, ve zvířecím řevu útočníků, uprostřed nášku jejich obětí, v mrtvém tichu po vlnách moru, v melancholické melodii klášterních chorálů a úderů zvonů katedrál, rozbíhají se na mapě také hranice Království českého. Po stopách té velké milosti jsem se rozhodl, že vás provedu já. Což připouštím, může se jevit jako neomalenost i těm, co mě znají a mají mě rádi. Jenomže na cestu se mnou vyráží i jeden z nejvýznamnějších českých soudobých archeologů středověku, Tomáš Dvořík. Země česká je doslova poseta středověkými hrady, které tvořily kulisu života před námi. Přežili své vládce i dobu, které vévodili, a dál dominují naší krajině. Ve světle jejich legend žijeme svůj novověk. Díváme se na ně tak trochu jako na pomníky. Jejich oblouky a ostré úhly stěn obklopují vrcholy kopců a rozeklané skalní převisy. Prohlížíme si je s jistou pietou a představivostí, jaké přísluší symbolům zániku. Jenže hrady byly ve své době naopak známkou života, už pevně usazeného v divoké krajině. Ve středověkých hradech, jejich architektuře, umístění, v jejich osudech už čteme základy evropského myšlení. První hrady u nás kombinují prvky slovanských hradišť a kamenných hradů západní Evropy, rozvíjejících dědictví antiky. Pod jejich ochranou rozvíjí se nový společenský řád, po silnicích mezi nimi proudí lidé, zboží, nové myšlenky. A bez ohledu na rozdílné jazyky, rozhádané a v řadě případů ještě značně divoké národy se propojují a vytvářejí pozvol na evropskou civilizaci. Jsme v údolí Berounky. Řeka mezi Plzní a Prahou vymlela ve skalním podloží desítky metrů hluboké, působivé kaňony. Obklopeny hlubokými lesy, vytvářejí dodnes zdání nepřístupnosti. Impozantní ruiny nad řekou připomínají šlechtický hrad Krašov. Tuto skálu obehnal hradbami rod Hroznatovců v první půli 13. století. Tenkrát vlastně asi to taková romantika nebylo, že ty lesy byly vykácený, splašky se odváděly do řeky. No, romantické to tady nepochybně je a oba dva ty výhledy jsou krásné. Ten vynikající cit pro krajinu, který vlastně měli, je všudy přítomný, ale na druhou stranu to, co my dneska vnímáme jako tu vrcholnou romantiku, je trošičku druhotný efekt. Ovšem tady na Krašově máme jednu z vzácných možností vlastně vnímat ten hrad zase takřka v původních krajinných souvislostech, což se nám asi dneska už bohužel povede málo kde. Stavitelům a stavebníkům hradů samozřejmě mohlo významně pomoct, když částečně za sebe nechali stavět přírodu. Totiž bylo-li na místě, kde měl vzniknout hrad, už od přírody něco příhodného, třeba nějaký výrazný skalní útvar, nejlépe skalní věž, tak měli v podstatě ze značné části vystaráno. Tady na Troskách takové věže byly dokonce dvě. Trosky jsou ideálním příkladem toho, jak nápaditě lidé dokázali využívat původní terén a přejít z něj plynule do opevnění. Je vlastně velice zajímavé, že ta jedinečná scenérie skalní s těma dvěma skalníma věžema padla do oka stavebníkům hradů až v průběhu 14. století. Bylo to totiž v době, kdy se dvouvěžové, dvoupalácové vyvážené hrady staly záležitostí vyloženě módní a tady se o tu módnost postarala už příroda. Profesore, vy celý život hrady odkrýváte a rekonstruujete, takže z pohledu té mnohaleté zkušenosti asi byste uměl zhodnotit, kde středověký stavitel hradu udělal chybu, který hrad předimenzoval, kde byly hradby třeba příliš tenké naopak. Kdybyste měl tu možnost, jak by vypadal ideální hrad, který byste si nechal postavit vy? Že třeba tady vidíme všechny typy krajiny,
Kam byste ho tak umístil? Byl by to vodní hrad, protože tamhle je vodní plocha, nebo by to byl hrad na tom návrší vedle, nebo na nějakém vysokém kopci, a nebo by byl na skále, kterou vidíme tamhle? Záleželo by asi na tom, kým bych byl a k jakému účelu bych ten hrad stavěl. Ve středověku vlastně pro stavebníka hradu mohla přímo být vyslána nějaká komise, která vybrala několik stavenišť, zhodnotila je a on si pak vybral. U nás nic takového zachováno nemáme, ale třeba ve Švýcarsku máme dokumentů tímto směrem velmi mnoho. Takže my jsme si vybrali tamhle kopec a nejprve bychom začali tím, že bychom milý kopec vyžďářili. Každý takový hrad se stavěl vlastně ve třech etapách. V té první bychom postavili hlavní obranný objekt, asi věž. Postavili bychom hradbu okolo a nějaké malé bydlení pro mě, abych tam teda také už mohl bydlet. Ale v této fázi by ten hrad byl uzavřený a mohl by sloužit jako mocenská opora, dal by se bránit a mohl by tak už hrát jednu ze svých hlavních rolí. V druhé etapě bychom pak do něj dostavovali to, co je potřeba z hlediska každodenního života. Dostavovali bychom nějak do pořádné podoby to bydlení, dostavovali bychom hospodářské a provozní objekty, vzniklo by předhradí. A konečně až na úplný závěr bychom stavěli to, co třeba z hlediska prestiže bylo velmi důležité, ale z hlediska toho každodenního provozu to byla přece jenom poněkud zechtěnost, to znamená reprezentační záležitosti, kaply, že jo, arkádový ochoz, velký sál, doklenovali bychom ty obytné a reprezentační prostory a tak podobně. Jak dlouho takový hrad stavěli? No to záleželo od spousty věcí. Samozřejmě, kolik na to bylo lidí, jaké byly prostředky a jak vlastně se na to tlačilo. Známe heroické výkony, mezi které třeba patří stavba nového hradu u Kunratic, kde král bydlel po 2 letech. Třeba takový Karl Štejny s freskama se stavěl 17 let. A byly velikánské hrady, které se stavěly, řekněme, okolo 50 let, třeba Křivoklát v 13. století. To musela být armáda lidí, co ten hrad stavěla, to se rekrutovalo tady z panství, nebo se najímali taky dělníci z okolí? No, my u nás v Čechách máme bohužel velice mizernou písemnou evidenci, ale víme, že ta vlastní firma Huť, jak se tehdy říkalo, v jejímž čele stál Parlér s malým P, že to bylo povolání, jako dneska bychom řekli stavební podnikatel, zase až tak početná nebyla. Tam bylo několik, řekněme v největším případě, desítek specialistů, ovšem k ním kruce bylo dostatečné množství všelijakých pomocníků, nádeníků, vrchnost velice často mohla ty dopomoci řešit formou roboty a podobně. Opět údolí Berounky. Ve 13. století zde začaly hrady růst jako houby po dešti. Tohle je ohromná, nikdy nikým nedobytá královská pevnost Týřov. Královský rod Přemyslovců si zde postavil celou síť mocenských opor, od gigantů jako Týřov nebo Křivoklát, po kapesní hrádek Jenčov. Na tom byla podlaha, jak je tato jako vita Římsa, jo? A co je třeba tady ta díra, to je nějaká střílna, že jako vidět skrz... Ne, to je něco úplně jiného, to je vidět skrz dneska, ale ve středověku skrz vidět nebylo, protože to jsou kapsy po rámcích samonosného lešení, to je technologická záležitost. Zedníci, když stavěli, tak si nazdili, co se jim dělalo pohodlně do nějakých 60-80 cm a pak si na tu zeď příčně dali trámky, ty si zazdili a na ty si dali fošny a chodili po nich jako po lešení a zdili další vrstvu a pak to zopakovali. A ty trámky se pak uřízly a zůstaly vlastně vevnitř v té zdi a tady samozřejmě už nejsou zachovány, takže vlastně původně ta díra byla vyplněna jakoby trámkem. Různé otvory, nebo naopak výstupky, jsou pro nás cennými záchytnými body, díky nimž dokážeme věrohodně rekonstruovat, co všechno asi bylo kdysi mezi a za obvodovými zdmi. Záchody na Radyni. A nejen to. Tady na Bezdězu například díky zachovaným zbytkům Trámovi víme, že pro stavbu hradu posloužily mohutné stromy, které začaly růst v okolí někdy po pádu Velké Moravy.
To je replika historického jeřábu, nebo je to fantazie, nebo to je teda jedna ku jedný? No, tohle žádná fantazie není, to je skutečně jedna ku jedné, velice zodpovědně udělaná replika středověkého jeřábu, plně funkční, která tady slouží vlastně v rámci opravy krovu paláce, takže to tady není exponát v podstatě, i když to samozřejmě překrásný exponát sám o sobě je, ale je tady vlastně jako funkční zařízení, které stejně jako v tom středověku je dneska používáno při stavební činnosti. Na každém hradě, když se pozorně podíváme po těch řemeslníkách, kteří to stavěli, nalezneme spoustu stop. Tady polozapuštěné přízemí paláce hradů v Horšovském Týně není výjimkou. Podíváme-li se nahoru, tak tady vidíme krásné pozůstatky toho, jak se stavěla klenba. Že ona přece udělali ty meziklenební oblouky a na ně bylo vyskládáno dřevěné šalování z prkínek. Tady se nám občas i nějaké to prkínko na místě zachovalo. A kde se nezachovalo, máme v Maltě, která vyhřezla, když se na to skládaly z kamenů ty klemby, krásně zachované otisky. Z těch otisků, z těch zachovaných kusů vidíme, že ta prkna byla provedena štípáním, nebyla teda řezaná. To je takový starší způsob, který odpovídá tomu, že tato klemba je z 13. století. Symbolem gotiky je lomený oblouk. To byla stavební nutnost a nebo to byla nějaká móda? No, konstrukční nutnost to v žádném případě není. Je to vlastně výraz tohodle slohového cítění. Tady, támhle, tady taky. Támhle, tady. Tady? No. To jsou střely normální. Všiml jste si toho? Všiml jsem si toho samozřejmě a nejsou to žádný střely, ale jsou to důlky, které byly udělané do těch kvádrů, aby do nich zapadly hroty samosvorných kleští jeřábových, kterým se říkalo krepna, a pomocí toho byly ty kameny zvedány do své polohy. Ale můžete na těch kvádrech vidět i jiné věci, než jenom ty důlky. A co? Zejména kamenický značky, kromě stop opracování. A to zase nejsou žádné magické symboly nebo něco takového, ale ty kameníci byli placení od práce. To znamená, že ten každý díl, který oni udělali, si označili, že jo? A pak, když přišla doba na lámání chleba, tak někdo spočítal, kolik je jejich značkou a podle toho byli zaplaceni. Křivoklád a jeho věže. Nejblíže k původní gotické podobě je ovšem Huderka. Samozřejmě se vyplatilo mít na hradě nespalné střechy, které se jen tak nedají zapálit. To znamená, že samozřejmě zděná střecha omítnutá, jako tady na Huderce, břidlice, prejzy, tašky, háky, něco takového keramického, samozřejmě bylo to nejlepší. Mohlo to právě, protože to byla keramika, být i všelijak barevně glazováno, pak to bylo ještě dražší. Samozřejmě nejběžnější krytinou byl šindel, i na hradech se tu a tam setkáme z došky. To už pak hořelo ochotněji. To zdaleka nejviditelnější na hradě jsou samozřejmě věže. Rozlišujeme věž obranou, nazýváme ji Bergfried, a bylo to původně jakési poslední místo, kam se mohla posádka hradu uchýlit, když už hrad byl dobyt. Dostat se do ní se dalo jen padacím můstkem v patře a její zdi patřily k těm nejsilnějším. Nebo mohla na hradě stát obytná věž. Odborně ji říkáme donjon. Bylo to obydlí majitele hradu, skrby v patrech a třeba i roubenými komorami, což jsou vlastně vestavěné sruby do kamenné stavby. Křivokládský donjon je na svou dobu naprosto výjimečná stavba. Ta věž byla nejmohutnější a hlavní obranou stavbou a proto samozřejmě také stála v čele hradu. Hradba, která ji obklíčuje, se spojuje s jejím zdivem a tady na té straně, což je strana nejohroženější, síla toho zdiva pak přesahuje 10 metrů. V tom průchodu ovšem je k vidění jedna veliká zajímavost, kterou nám vlastně ti barokní lamači odkryli, a to jsou pozůstatky obrovských trámů dřevěného roštu,
kterým vlastně i tak velmi silné zdivoté věže její stavitelé zpevňovali. Každá středověká zeď byla vlastně stavěná jako sendvič ze tří vrstev, dalo by se říct. Měla pěkně vyskládané a provázané líce a ten prostor mezi tím pak byl vyplněn rovnaninou, nebo tam bylo jenom nahážené kamení a bylo to prolité maltou. Každá vlastně takováhle středověká zeď byla teda trojvrstevná, vlastně jakási překliška v úvozovkách a taky tak se mechanicky chovala. Pojďme si teď představit situaci, že já jsem obránce hradu, vy jste dobyvatel a popište mi, na co byste tady v těch místech narazil. No tak tady jsme v prostoru dveří. Tady bylo ostění, takhle vystupovalo ven a tam, co stojíte vy, by se zavíralo křídlo dveří. To by se zavřelo, přilehlo by k tomu ostění a vy byste tady z té kapsy vytáhl veliký trám, který by zapadl do kapsy na protilehlé straně a tím byste ty dveře zajistil. Tak Jardo, a tady v tom vstupu si to můžete zkusit být obráncem na schvál, jak dlouho vám to bude trvat. Dávejte pozor. Tak já myslím, že já, než bych to zaligroval, tak by všichni byli nahoře v donjonu. Tak strašné by to nebylo, protože předpokládejme, že byste to neligroval v tom okamžiku, kdy už oni to vyráží, že? To je pravda. No já taky doufám, že bych patřil do jiný té společenské vrstvy, že asi bych byl v tom prvním patře, že jo, ne tady dole. Neobsluhoval závoru. Přesně tak. Tady na Rábí máme možnost prohlédnout si druhý způsob možnosti zajištění zavřené brány, a to pomocí těžké okované padací mříže zvané hřeben. Pro ní tady vlastně byl takový oblouk na fasádě a drážky, které ji vodily. S padací mříží já si vybavuju takovou krvavou historku ze starých českých pověstí, kdy takovýmhle zařízením byl rozpulen kůň. To byli tuším páni z Pardubic? Ano, je to součást erbovní nebo základ erbovní pověsti pánů z Pardubic, kdy jejich hrdinému předkovi, tuším v Itálii, se takováhle příhoda stala a od té doby jeho potomci právě polovinu koně nosí na svém štítě. Padací most to byla podmínka každého hradu? No takhle, 100% by se to říci nedalo, protože my pořádně nevíme stále ještě, kdy se u nás padací mosty začaly dělat, někdy v průběhu 13. století. Ale poté v podstatě ano, protože samozřejmě bylo potřeba přístupovou cestu před hradem přerušit. V čem se hrady 13. století lišily, byla jejich velikost. Šlechtic se nemohl rozmáchnout do prostoru stejně jako král, ale kopírovalo se. Třeba na Vízemburku. A podle čeho vy poznáte, že to je miniatura královského hradu? No tak malý to skutečně je, ale na tom malém prostoru je tady toho spousta. Uvědomte si, že v době, kdy se stavil tenhle hrad, takový normální šlechtický hrad měl věž, tu tady máme taky, a vzadu na tom nejchráněnějším místě by měl nějaký malinkatej palácek s sálem v patře. A to by bylo všecko spojený hradbama. Co tady máme my? Jedno palácový křídlo, druhý palácový křídlo, třetí palácový křídlo se spoustou místností s pavlačema, který to obíhali po všech stranách a standard a vybavení, které nebylo srovnatelné s tím, co bylo v té době u šlechticů běžně zvykem. A proč si ten šlechtic nechal postavit miniaturu královského hradu? Nebyla v tom nějaká servilnost? No to je přesně naopak. Ten byl naopak tak pyšnej, že si snažil postavit něco lepšího než jeho vrstevníci a protože ten stavebník, tím byl Tas Erbu Třmene, také ten jeho třmen tady byl vyrytý v jednom okénku, vlastně udělal v královských službách hvězdnou kariéru, tak naopak mu král jako ocenění jeho služeb takovouhle věc dovolil. To každý nemohl a tím pádem on byl, jako bychom dneska řekli, maximálně in. Neuhádnete, co to je. Hrad králova oblíbence v Říčanech. Oproti Vízemburku ovšem byl tento hrad větší, měl víc prostor, měl 3 až 4 palácová křídla. To nejlépe zachované, v kterém stojíme, vlastně obsahovalo velký sál a tady dokonce byly 2. Na šlechtickém hradě nevídaná věc. Tak to byli královští úředníci, ale pak tady ještě byla jiná šlechta. Rožumberkové měli vystaráno. No
ta velká šlechta v podstatě už vystaráno tou dobou měla, ale i ona měla problémy s tím, aby si mohla postavit něco, co by se dalo srovnat s panem králem. To se vlastně povedlo jen dvou nejdůležitějším rodům, jihočeským Vítkovcům na Příběnicích a tady v posázaví pánům z Dubé. Jiný typ hradu najdeme na Plzeňsku, u Kožlan. Ta hromada hlíny před námi je skutečně hrad Angrbach, soudě podle názvu menší bratr mohutného Týřova. Byl hlavně ze dřeva a hlíny, takže stál jenom tak dlouho, jak dlouho ho byl schopen někdo udržovat. Ta náročnost na tu údržbu asi byla i příčinou toho, že poměrně brzo zanikl, protože v době, kdy někdy po roce 1250 asi vzniknul, tak vlastně silná královská moc ho dokázala dobře udržovat a dokázala se o něj starat. Jenže se dostavili Braniboři v Čechách a dostavili se zmatky po vymření Přemyslovců, no a to už přežít asi šanci neměl. 13. století končí. To přicházející bude pro Čechy z hlediska rozmachu jedním z nejjasnějších v celé historii. Projeví se to i na šlechtických hradech. Jindřich z Lipe. Jak mu tohle prošlo? No tak Jindřich z Lipe, když se pro něj tenhle hrad stavěl, tak už byla jiná doba. To nebyla doba posledních Přemyslovců. A kromě toho Jindřich z Lipe taky nebyl řadový šlechtic. Dokonce se mu někdy říkalo nekorunovaný český král. Praha 100 věžata, to je hodně profláknutý klišé, ale ve středověku byla Praha městem hradu. To je do značné míry pravda, málo kdo si to dneska už uvědomuje, i když samozřejmě je otázka, jak budeme Prahu brát. Když budeme středověkou Prahu, jaksi v hradbách, tak tam vlastně těch hradů bylo 10. Sám pan král jich tady postupně měl 5. Měl tu dvojici těch velkých hlavních Pražský hrad a Vyšehrad, na kterým stojíme. Měl tady ovšem taky ještě tamhle vzadu hrad ve Stromovce v Oboře. Václav IV. To pak doplnil o Králův dvůr na Starém městě a hrádek na Zderaze na Novém městě. Na Malé Straně potom měl u Karlova mostu hrad pan biskup. A kromě toho tady byly 4 komendy rytířských řádů. Samozřejmě, když máme dnešní Prahu, no tak to těch hradů bylo ještě daleko víc. Třeba přímo tady naproti nám, že jo, stával ze starých pověstí českých známý hrad Děvín, který ve skutečnosti s starými pověstmi českými samozřejmě nemá vůbec nic společného. Na území dnešní Prahy leží třeba ještě nový hrad u Kunratic, ležil tady hrad v Kolodějích a nepochybně bychom vymysleli ještě i něco dalšího. Jenže vymýšlet ani moc nemusíme. 14. století. Éra Lucemburků sebou nese prosperitu a hrady v krajině rostou na dohled od sebe. Jen v Čechách je jich téměř 700. A za Václava IV. Se staví některé hrady spíš už jako první zámky. Třeba Krakovec. Profesore, pokladna. Dospělí 30, děti 15. To je důležitá srovnávací informace pro diváky, kteří se budou dívat tady na ten pořad ode dneška třeba za 10 let. Ale my se podíváme na úplně jiné srovnání. Podívejte se tady na zbytky těch dvou velikánských vstupních otvorů. Tohle je portál druhé hradní brány, tady je průjezd na druhé hradní nádvoří, ale taková ta, považte, bezstarostnost a úplná ignorance vůči zdravému rozumu a jakýmkoliv obranným zásadám vedla k tomu, že hned vedle je v čele vlastně tady toho palácového křídla prolovaný prakticky stejně velký portál, který vedl na široké a pohodlné schodiště, po němž se do hradních sklepů navalovaly sudy s tekutými pamlsky. Takže to pohodlíčko tímto směrem bylo nadřazeno od obranným kvalitám, kdyby nějaký ošklivý útočník tady vlastně se dostal sem, no tak mu asi mohlo být jedno tady vyrážet nějak tu těžkou hlavní bránu, stačilo vyrazit ty dveře do sklepa, dostat se dolů, udělat tam ohníček a počkat, co se poděje dál. Skutečně ta doba, co se bezstarostnosti a řekněme podcenění jakéhokoliv obraného zdravého rozumu dotýče, se skutečně dostala tak daleko, že dál už to prostě nešlo.
Všichni se vezou na vlně prosperity a bezstarostnosti. Krakovec i jako ruina vyvolává dnes pocit spíše rezidence než hradu. Zatímco na západě vede zničující válku Anglie s Francií, v Německu a Itálii vzájemně rabují na sousedních panstvích mocichtiví vévodové, svět má dva papeže a chystá se ještě třetí, v Čechách jsou hlavní starostí mocných světské radovánky, móda a avantgardní architektura. Jenže změní se to a bude to hodně bolet.